Takže dneska ten máme oby s Lorikou, ale budeme na kole, takže dejte like, odběr a můžeme jít na to. Loriko, jedem. I ty vlajky, to jsou ty progresy, chápu. A to, čím projedeme, tak to z červená. A skáču ho. Tak to jde zatím jako po másle. Ale myslím si, že už to nebude takhle. Ty, tady jsou i lasery. Počkej na mě. Ne, já spadl. Dobrý. Uj. Loriko, kde jsi? Na 16%. Tak já jsem na 15, čekej. Musela skočit ještě, ups. Jsem tady. Proč mám fialový kolo? Stalo se něco? Ne, zase pro okno. Tak to je nuda. Tak jsem blbej! Loriko, kde jsi? Já umřel před koncem. Na 19. Jo, jsem tady. Ale já ne. Čekám na 21. To vůbec nestačí. A kde jsi ty? Na 21. jsi? Jo. Kde jsem na 19. Na 21. Ne, to vůbec neskáče. Tak pojď. Čekám na tebe. Prosím. Čekej. Jo, jsem tu. Tak teď jít za mnou. A můžeme jet. No tak. Tak to nejde. Tak to modrý kolo se mně mega líbilo. Jaký modrý kolo? Na 22. Ne, trojce. To jsem taky. Loriko.
Loriko. Kde jsi? Jsem tu. Trošku jsi spadla. Žiju. Hej. Hej, tahle hra mi přijde mega propracovaná. Jo, jdeme. Jako jak se tam hýbe ta postava, šlapeš. No, no. Marika, čekaj. Já to mám tak dost těžký, tak. Já budu muset znovu chodit na kolo. Kde je to? Tak já nevím, co jsem... Je Loriko? No. Já mega nevím, jak se to hraje. Na kolik jsi v procentech? 25. Tak jako! Aha. Já na 30. Tak na mě čekaj! Ne, nemůžu, ne, já neumím čekat. Já se nudím. Ještě. To je jedno, musíš. Až nebude nějaký to... Tak jo, já mám to počkat. To víš, ona to nejde. Zase jsem spadl. Já mám bílý kolo, co ty? Mám. Já mám černý. Jaký máš? Já mám. A teď už to jede jako po másle. Tak, Loriko, 29. Jo, krás. A zase jsem umřel. Třicítka, kde jsi ty? Loriko, kde jsi? Se oddálím webku, abych to viděl. Tak co, myslíš, že tuhle tu hru dohrajeme celou? Myslím, že ne. Já myslím, že my nejsme ani v polovině.
No právě. Teď mám bílý kolo. Já modrý jsem měl. A teď máš? Oranžový. To nejde. Doufám, že se vám toto video líbilo a zatím čau. Mělý kolo. Ahoj.